Zdravím, tak jsme u dalšího dílu problémy s Tuaregem. Pokud se někomu dělají louže dole u spolujezdce, že to pak vypadá taky takhle. Už jsme říkali, že máme plný prahy vody. Další zjištění bylo, že neodtejká A-sloupek z šíbru nebo střechy, okna střechy. Tady v každém tom rohu, nevím, jestli to bude vidět, v každém rohu toho šíbru je odtokový kanálek. Je to prostě v každém rohu, pokud na to kouknete normálním okem, je to normálně standardně vidět. Takže já jsem přišel na to, že když se nalejete vodu, vlastně, tak vidíte, že ta voda buď oteče nebo neoteče. Pokud oteče, tak to uvidíte vlastně tady pod autem na druhé straně. Pokud je tam sucho a voda neotejká, tak to znamená, že máte ten sloupek ucpaný v podstatě a dochází k tomu, že to potom teče dolů, buď to k řidiči nebo ke spolujezdci, podle toho, jaká je to strana. Blbě se to suší, celkově je to o ničem. Takže stačí, pokud sundáte vlastně kryt sloupku, tady máte hadičku, kterou to vede, tu první část bez problému protáhnete drátem, ta hadička je tady spojená, takže pokud vyndáte kryt pojistek a pak je tam taková pěna, tak tu pěnu krásně vyndáte, dostanete se k tomu spoji, který se dá krásně rozebrat. Tadyhle vlastně je pokračování, který vede do toho prostoru motoru a potom ven z auta. Já jsem použil kompresor, chvilku to trvalo. V podstatě tu pistoli z toho kompresoru jsem do toho nacpal. Takhle nějak. Teď už to jde skrz. Ale byla tam pořádná zátka. Bylo to, když střelí z kanonu. Trvalo to zhruba půl minuty. Když se to celý pořádně natlakovalo, pak to vylítlo, po zkoušce vlastně voda odtejká, mělo by být po problému. Takže pokud to někomu pomůže, já jsem třeba scháněl nějaké informace, kudy ty hadičky vedou, kudy se k tomu nejlíp dostat, rozebral jsem kvůli tomu zbytečně půl auta, bylo to úplně stupidní, tak budu rád. Mějte se hezky.